když jsem byla malá, brzo jsem pochopila, že klukům je povoleno víc než holkám. Štvalo mě to. A to tak, že jsem někdy chtěla být kluk. Když jsem byla v médiích, jenom se to potvrdilo. Mužská témata táhnou. A zase jsem si kladla tu otázku, proč, proč tomu tak je, a chtěla jsem tomu přijít na kloub. A pak mi do cesty přišel Spiralis. Ve Spiralis jsem si uvědomila, že můj příběh je o tom, že nevyužívám dostatečně svůj potenciál. Seznámila jsem se s mým potenciálem a začala jsem ho pozorovat blíž. A tuhle příležitost jsem si užívala se spoustou dalších žen, pro které kurzy Spiralis dělá. A ty ženy se potýkaly s problémy, jako že si netroufaly svůj potenciál využít, nebo vnímaly jenom překážky ve svém životě, nebo prostě jenom nadávaly. A ten pohled, vidět to, že spoustu věcí můžeme, v podstatě odšpuntovat ten potenciál, to je to, co Spiralis dělá a dělá to hodně dobře. A já jsem moc ráda, že jsem toho součástí. Můj příběh je o tom, že mi Spiralis pomohl a já už mnoho let můžu pomáhat dalším ženám. A to je princip Spiralis. Vytváříme komunitu žen, které spolu spolupracují. Takže jestli se chcete do toho unikátního konceptu zapojit, spojujme se.